Ahoj pacouši, já vás vítám u dnešních aktulek. Dnešní aktulky budou hodně krátký, protože tu toho moc není a začneme tím menším. Jako první tady máme novou položku v bonus shopu. Opět připomínám, že bonus shop zpřístupníte tím, že si koupíte ten nejdražší Star Rider Lifetime a najdete toho vlastně pouze v Morelandu. Oh, a už jsme, koukám, dokončili set na jesce, protože tu máme první věcičku z tohohle setíku na koníka. A musím říct, že... Ukažte to, ukažte to, ukažte uh, to. Jo, není špatná, není špatná, ale tady ten model já teda popravdě moc nenosím. Nicméně je zadarmo a je to pová, takže prostě, že jo. Darovanému koni na zuby nehleďme. Dále tady máme návrat Sedny a Proteuse. Oba koníky můžete najít opět u majáku nad Murlandem a budou tady do 23.8. Tak, tady máme Proteuse. A tak to vypadá v reálné formě. Jsou to vlastně apinky. A tady máme sednu, a ta vypadá v reálné formě takto. Koníci, já musím říct, že jsou strašně krásný. Uh, jak v reálné formě, tak musím upřímně říct, že se hodně povedly i právě v té magické formě, protože se mi strašně líbí, že už je konečně udělali takhle jako 3D, jo, oproti těm dračím koním, kteří třeba vůbec nemají žádný křídílka, mohly mít taky v pohodě křídla, že jo, ale nemají nic a tady musím říct, že se mi strašně líbí ty ploutvičky právě také, že jsou ve 3 d takže tady musím říct, že i když jsem se teda hrozně bála tenkrát, když jsem viděla spoilery, když přicházeli do hry prvně, jak ve finále budou vypadat, tak musím říct, že takhle, jak jsou už ve hře, tak jsou fakt strašně krásný. Já si koníky určitě koupím, protože na tomto účtě já je nemám. Já budu u koníků, které už jsem měla na Manuele, dávat podobná jména, protože k těm jménům Těm koníkům jsem ta jména dávala z nějakého důvodu. A mám k těm jménům, k těm koníkům vlastně s tím jménem nějaký vztah. Takže se budou hodně u některých koníků, který jsem měla na manuele, a bude kupovat na tady tomu čtě, tak se budou hodně opakovat, takže se za to předem omlouvám. Ale prostě já jsem na ty koníky takhle zvyklá a chci je mít takhle prostě normálně. Začnu tady tou zlatou rybičkou. Tak a ke koníkům si zase něco řekneme, i když jsem. Uh, to vlastně říkala už, když přišli poprvé do hry, ale proč si to nezopakovat? Legenda praví, že toto stvoření, které se dá snadno rozptýlit, by mohlo dovést námořníka k potopenému pokladu, ale také by se mohlo po cestě dezorientovat nebo ztratit zájem. Námořníci toto plemeno pojmenovali po mytologické Paní moře. Já si tohle koníka kupovala jako Goldie, protože je to taková zlatá rybička a bude to klisna bude věčná. Tady dáme teda gold a tady dáme IE. Tak. A Goldie jede, teda máme všechno, ok. Goldie jede domů. Ježíši Kriste, proč? Já jsem si dlouho nekupovala koně, takže nevím, jak dlouho je tohle to rozbitý, ale ty vole, já fakt jako nechápu. Já se omlouvám, že zase budu kritizovat, ale to je neskutečný. Jak jde Star Stables s k vždycky krok dopřed, dopředu <laughs> a deset kroků zpátky, protože oni jsou s jedníma klukama schopní roz... To, jak to slušně říct, rozbít asi 30 věcí. E, a vosková figurína takhle a je to hrozně strašidelný. Běž dostáje, pro boha živý, běž dostáje. <laughs> Ach jo, ne, já, já, prostě, ne, já, já ne, <laughs> ne. E, budu se tomu smát, protože nechci být negativní, nechci. A u legenda říká, že tato teritoriální bytost střeží potopený poklad. Námořníci toto plemeno pojmenovali po mytologickém mořském bohu, který mohl mít mnoho podob. Tady toho koníka já jsem měla pojmenovaného jako Sea Guardian, protože střeží ten poklad. A já teď nevím, jestli mu mám dát čistě Guardian, anebo mu tam dát i to Sea. Ale asi, asi i to Sea, protože bez toho Sea bez toho sí, by to bylo takový, jakože, no, no dáme mu ten, dáme mu i to sí. Tak. Ok, koník jede ke své figurině. Uh -huh. A tady ho i pohladila. Tady ho hladí. Teda, vzduch hladí, ale, aha, aha, ona se zase, dobře, nic. Uh, m, dobře, ne. <laughs> ok, v pohodě. <laughs> No a Sedna s Proteusem nepřijeli úplně sami do Jorviku, doprovází je magické kočičky. Magické kočičky uh, si koupíme samozřejmě také, protože magické kočičky já nemám a stojí 350 starcoinů teda. Chody koníků si prohlížet nebudeme, protože koníci nejsou ve hře žádná novinka, takže na konci v outru se můžete, pokud chcete vidět jejich chody, tak se můžete podívat na video z dne, kdy vlastně přicházely do hry nově. Tam to všechno ukazuju a teď se přesuneme na to hlavní. No a jako poslední tady máme návrat Gillerma a jeho Horses of Jorvik. Dneska tady máme závody, které jsou pouze pro mustangy, tenesáky a palosy a jejich vlastně magické verze. Závod se nachází, jak si můžete všimnout, na Starshine Ranchi a máme za něj vlastně 500 zkušeností. Bude tady 4 týdny do 38. K tomu, abyste vlastně si tento závod mohli zajet, musíte být starý pochopitelně a vlastnit kterékoliv plameno z těch koníků, které jsem zmiňovala ve druhé a třetí generaci. A samozřejmě taky odemčený Staršen Ranch. No, my se tady vrhneme za Jillermem teda a rovnou se podíváme, co si pro nás nachystal. Já, já, jsem si ještě musela změnit koníka, protože já žádný z těchto plamen nemám, takže já jsem si musela jít právě koupit i tyhle ty koníky, kvůli tomu hnedka, jinak bych je asi dala zvlášť do nakupovačky možná, těžko říct. A máme tady teda, teď nevím kam pojedeme, doleva, doprava, já jsem čekala, že pojedeme na ty barely, sakryš, zrada. Teď si nejsem jistá, jestli tady ten závod už tu nebyl, protože tady ten okruh ne, to asi ne. Myslím, že nebyl. Myslím, že vypadá úplně nově. Ježíš, my jdeme ven. Ou, oh, no tak, ale toto je fakt moc pěkné. Já mám strašně ráda takovýhle jako nečekaný závody, proto se mi strašně líbil ten uh, Mark, myslím, že se jmenuje Markův závod, co je v Jorvik Stables, jak tam je ten Parkuro, Kroso a v Golden Leaf Stables vlastně taky. Takže tohle to se mi upřímně strašně líbí. A jako dost mě štve, že to je jenom jako limitovaný ten závod. Já bych jsem jako ráda, aby to zůstalo na furt. <laughs> Sekré, Tohle to no, mě docela mrzí. Hele, je, my, tam, my, tu máme toho bejka. On tu zůstal ten, au, čumím na bejka. A nečumím na skoky. Je se myslela, že jakoby, Uh, zmizí spolu s uh, Camp Westernem. Já jsem ten Camp Western poslední dva týdny vůbec nedělala. Já jak jsem si všechno poplnila, tak pak už nějak uh, mě přišla nálada. Teď na hodně zase hraju simíky po stoletech, což vy, co sledujete Instagram, uh, jste si mohli všimnout, protože jsme si vytvářeli s Danielkou jednorožce takového kryplavýho a bugnutýho do země <laughs> Takže teď jsem to dlouho nezapla. Proto mají moje koníci i jako docela, docela no, no, jako nemají úplně nejhorší náladu, ale nejsou zase úplně happy. Přejdeme si ho, přejdeme si ho, zajedeme si ho ještě jednou, přejíždět nic nebudeme. Co mě teda trošičku jakože mrzí, že s tímto Horses of Jorvik uh, gilermo nepřivezl slavy na koníky. Protože já bych jako ocenila nějaký další plameno. Já sice koníků pár na vytrénování ještě mám. Nevytrénovala jsem je všechny u toho Camp Westernu, ale jak jsem kupovala vlastně v hromadně ty slavy, jakože na šery a takhle ty apinky, teda apinky, pentíky, tak já mám hrozný zlozvyk. Já prostě říkám uh, pentíkům, pe, já prostě říkám pentíkům a uh, apinky a já prostě nevím, já se toho neumím z, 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 jakože zbavit. Já vím, že je to úplně jiný plameno. A vím, že mezi ty rozdíly. Ale stejně prostě se vždycky přeřeknu. Já nevím, můj mozek je nastartovaný, prostě že má radši, já nevím, <laughs> já nevím. A teda, aby se vrátila zpátky k tomu tématu, nejsem zase odskučila, takže bych jako radši brala uh, jako nový, nový ty slavy, protože bych ráda ty koníky prokládala, protože takhle trénuju hromadně širečky, jakože mám tam víc těch koní, jo, ale, a prokládám to, ale jako mám těch širečků moc a ráda bych si teď konzala třeba zase jako nový plemena a ty širečky některý si nechala jakože na až později, třeba, ježiš, kam já jedu. Je, kam, já je, kam jsem to jela? <laughs> Takže bych brala ty slovy. Uvidíme třeba, nevím, možná ještě přijdou v průběhu toho Horse z Oviorvik, protože tady bude čtyři týdny. Tak třeba se jich ještě dočkáme. Uvidíme, těžko říct. Závod je za 500 XP, jak si můžete všimnout. A tímto vlastně jsou dnešní aktuálky za náma. Příští týden moc se omlouvám, že jsem minulý týden řekla úplně prostě hovadinu, jo, to já jsem, nevím, já jsem prostě pospíchala a koukla jsem se špatně na ten překlad, takže jsem to přeložila, nebo takhle, překladač mi to přeložil špatně a kdyby jsem se na to koukla i v té angličtině, tak by mi došlo, že to přeložil jako hovadinu, já se vždycky na ty překlady musím koukat. Když je něco fakt jako nesmyslného, tak si to musím dát zpátky do té angličtiny, abych viděla, co za kravinu vlastně se tam píše, jestli je tam fakt taková hovadina, nebo jestli to jenom přeložil blbě. A to jsem se nekoukla, takže se omlouvám. Pospíchala jsem a řekla jsem si, že prostě to jenom přečtu. A takže se budu snažit jako na to dávat větší pozor, jo, aby jsem zase příště neřekla hovadinu. Takže tentokrát, <laughs> už to řeknu správně, příští týden uh, přijde remake Mustangu. Takže se na to samozřejmě prvé společně podívat, protože já se na mustíčky těším a určitě si nějakého koupíme, abychom si ho prohlédli. Moc krát děkuji za zhlednutí, doufám, že vám video pomohlo. Pokud vám pomohlo, tak budu ráda, když zanecháte like a komentář, protože vlastně čím víc komentářů, tím víc bude YouTube videjko podporovat a tím víc samozřejmě pomůže více dalším lidem. Pokud se vám líbí více mých videí a ještě nemáte odběr, tak budu určitě ráda, když mě podpoříte odběrem s odběrem. Si nezapomeňte zapnout zvoneček, protože vám bude chodit upozornění a dneska už se s váma opravdu loučím. Mějte se krásně, užívejte si prázdniny. Ahoj!